Tohle je už 19. přesilovka v řadě, kdy čekají bílí tygři na využití. Rosandič. Filipi dává gol v přesilovce. Liberec je natolik zkušený mužstvo a má tak kvalitní kádr, že bych určitě o krizi nemluvil. Petr Kváča působí na mě hodně sebevědomně, má výborný pohyb v brance. Co na něm obdivuju, tak on neudělá pohyb navíc. Umí dobře číst hru. A teď Kivio inkasuje! To Liberce nevypadá jako, že by se mělo nadechnout k nějakému velkému útoku. Na druhou stranu ta situace není vůbec beznadějná. Kontře Vytásek, tak Ladislav Šmíco, obránci, kteří vezmou nejvíce času na ledě za celé utkání a najednou, ne že máte jednoho mimo sestavu, ale najednou oba dva. A to je obrovský problém, zvlášť ve fázi, kdy se třeba zbytku musu také úplně nedaří. Tým je tady kvalitní, ukázal to minulý rok, když jsme měli hodně klíčových hráčů zraněných a šlo se až do finále, takže já myslím, že ta síla tady je. Zachar, jeho rána! Nebyla to jednoduchá sezóna, ale mají před sebou ten nejdůležitější moment sezóny a to je předkolo. Celý projev té hry nebyl takový, jak by si všichni v kádru představovali, takže hráčům se nedaří. Máme jednoho jediného střelce, který dokázal střelit 21 gólů a tím je Filipi a to je prostě hrozně málo na tým, který vyčníval ofenzivou. Šmíd, Rosandič, Najman, 4-3! Před námi je rozhodující zápas. Kdo z koho? Bílí tygři Liberec, Kometa, Brno. Kometa prohrává o gól. Filipi, dorážka a je to 2-0. Série, která měla být nejvyrovnanější, nakonec bude o 5 gólů. Obrovský respekt hráčům, jak zareagovali na ten těžký direkt, který jsme utrpěli v úterý. Dneska bych hledal jenom samý klady. Myslím si, že se těší Sparta a bude to dobrá série. Sparta je favoritem v téhle sérii. Od Liberce to bude chtít. Pokud mají mít aspoň šanci na postup, naprosto dokonalý výkon. Sám bude zakončovat jednou rukou, je to gól! Rosandič, gól! 3-1 pro Liberec! Stoliarov teď tvrdě atakoval soupeře u mantinelu. Je smutný, když tady no-name playeři nám tady zraňují top hráče celého českého hokeje. To je hodně smutné. A byl překonán střelou ze střední vzdálenosti a další! Neudává šír! Otáčí se znovu vývoj utkání! A fakt je ten, že jeho výkonnost a jistota... 4-4! Odchází dva hráče stále, Tomášek ještě nahrává před vratu a Sparta vítězí! Sparta vyřadila liberecké bílé tygry 5-4 ve druhém nejdelším zápase. Historie českého playoff. Posledních pár zápasů jsme tam nechali všechno a titul by byl ideální pro mě končit, ale po takovémto zápase si myslím, že můžu úplně v klidu skončit a s čistým svědomím. A je potřeba zmínit všechny ty mladé hráče, kteří teď v Liberci nastupují a to je budoucnost Liberce. Tomu se určitě bude zase pomýšlet na nejvyšší příčky příští rok. A k tomu by bílým tygrům, které kromě Šmída opustili i Grieger, Klepiš nebo Klapka, měli pomoci Oscar Flynn a hlavně navrátilec Michal Bulíř.